Nejlepší je, že tady Rady má vystudovanou sítěřinu, ale když mu nefungoval internet, tak nadával na Ederáka, že nepřijel ještě. Come on, co mám dělat, vole? Kabel tady, vole, blbě napojený, co mám dělat, vole? Já bych jenom rád řekl, že tady na té tabule není nic tajného, ale je tady zároveň napsaný babica video. To dám pryč, kámo, to cenzura. Wow. Kámo. Já nevím, ale jestli to nahrává ten zvuk? Myslíš, že to nahrává ten zvuk? Nevím, co tam uvidíš. No já to nevidím právě, že by to... Moment, Rady. Moment. Myslíš, že to je her? Kamo, normálně takhle vem ty nůžky a zabodni to do toho. Jsem to udělal. No. Počkat. Tam je ten, polystyren. No jasně, polystyren, kámo. Hele, je to Radyho kompas, to udělajte. Jo? Polystyren tam je, no. Nebodnul si do toho počítače, že no? Kamo, flashbacky na Caseyho, jak tím nožem rozříznul tu krabici a udělal se ten obří prostě v tom MacBooku. Jo. Když se nezničíš, tak to v ní můžeš odníst domů. Tak beru zpátky, už to nemůžeš. Prosím, netrhej tady ten polystyren. Se vysájete v pohodě. Vole, tady se vysává jednou za měsíc. Já to tady budu muset vysávat. Kdyby jsme spočítali dohromady v kancle, kolikrát kdo vysával, tak si myslím, že mám furt na předbu. Ale já vím, kdo to bude vysávat. Ty jsi tady někdy vysával v kanclu? Jo. Jo, to jednou, před rokem. Když se tady malovalo před 2 lety, jinak se tady vysávám já. Kámo, na co je tohle? Kámo, to je filtr na prach, to nepotřebuje. My nemáme rád počnice. To je zbytečný úplně. Kámo, tady se jdou kompy tímhle tím způsobem, vole, jako nějaký filtry, co tady zkoušíš prostě. Kámo, ty jsi vzal jako kejsu, abys tam mohl mít podsvícení. Fakt? Byla nejlevnější, já nevím. A dneska vám řekneme, proč tahle case, která je nejlevnější, je jako fakt dobrá. Kámo, jakože takhle, proč mi něco funguje? Proč mi něco funguje, jako není problém. Proč něco, hele, sice tahle case má jenom 720p a standard je prostě už jako full HD, ale proč mi něco, co funguje? Tak kámo. Nový video, Petr Mára, kámo. Dejte like, if you like, nezapomeňte na to. Kámo, já bych jenom chtěl říct, že Rady, tady na mě flexí, protože já bych jenom rád něco ukázal. To je tak, kámo, já jsem ji získal legálním způsobem, když tak. Ano, možná jsem měl třeba jako druhou 3080 v České republice, ale to je, jako je to Founders Edice, je to dobrý, jo, je to boží, díky moc, shoutout Nvidia. Ale díky mé konexi, díky mému plugu, kterého zdravíme, z nejmenovaného obchodu, kde jsme to kupovali, Rady koupil 3080, která už je nataktovaná. Jinak nic tohle není zaplacený, žádný výrobci dílů nám neplatili, takže... To je do dalšího videa. To si nevšímejte. To si dej dovnitř do kompu. Takže, abych se k tomu dostal, Rady má tady ten motherboard, jo, Max Z490, který bude osazen tímto procesorem. Desítkovou řadou Intelu i7. Otevřeno, protože Radek chtěl flexit, jakoby my máme takovou nemoc, my si kupujeme káčkový procesory, i když je pak netaktujeme. Všichni. Ale co, kde, nikdy nevíš, no, takhle, nikdy počkat. Nevíš. Tady ten procesor je topení, jo, jakoby je takový menší topení, takže jeho taktovat je speciální, ale máme na to takovýhle chladič. Proč jsi koupil ten Be Quiet, co mám já? Kam, tady ten je nejlepší chladič, který můžeš najít. Protože byl nejlevnější? Přesně tak. Tak jsem rád, když děláš budget počítač, že do něj dáš 3080. Klasický postup u budgetového počítače. 3080. Kámo, ale nemůžeš říkat, že bychom nikdy nic netaktovali, protože tady ty počítače měly jedno tlačítko na zapnutí a jedno, když se modrý světlo změnilo na červený. Tady je speed, jo. A kámo, a zataktovalo se to. To bylo jenom do té doby, kdy jsme je přeinstalovali a protože jsme nenainstalovali ten firmware. Ale chvíli jsme to používali. Já nevím, kde jsou nůžky, tam jsou nůžky. A ne nůžky, já potřebuji to. Jo. Kámo, do skla nůžkama není pro... Jo. Kámo, máš to na podsvícení, tak si tam dej ten obří nápis Christmas třeba. Kámo, já jsem rád, že my dneska tady uděláme tu výzdobu, která tady prostě bude třeba jako do jara. To už všichni budeme očkovaný a budeme tady zase všichni sedět, paráda. To se není pak slisko, nebo nepůsobní skupné. To bude nějaký temperovaný. Hele, ono moc lidí to neví, ale když
Co se stalo? Moc lidí to neví, ale když skládáš kompa a dáváš tam procesor, tak ty procesory jsou už dělaný tak, že můžeš dát víceméně jakkoliv. Jo, jasně. Není to prostě orientovaný jako nahoru, kam doprava, doleva. Procesor za 10 000. Vzhůru nohama, je to jedno, prostě ho tam dáš. Procesor za 10 000. A ono to skřípe, ale nesmíš se bát toho skřípavého zvuku. To je jako, že se to zacvakává. Jo, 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 ono jasně. To musí jako, tam jsou takový piny ze spodu, vlastně tady ta strana je v pohodě, ale z druhé strany taktování, pro vás, co nevíte, jak se taktuje. Musíš vzít šroubovák a párkrát takhle přeješ přes ten procesor jako z druhé strany. A tam jsou takový prostě takový jako ostrý bodáky a ty nechceš, aby to propíklo motherboard, takže musíš jako zahnout. Technologie. Za mě další super tip, který bych mohl dát, je hrozně fajn jako experimentovat, když skládáte počítač se statickou elektrikou. Ono to málo lidí ví, ale statická elektrika je fakt jako silná věc a můžete tím třeba spustit ten procesor. Stačí, když bychom si vzali nějaký dvě věci, hodně šustili a potom, nesmíte se dotknout nikoho jiného, ale dotknete se tou rukou přímo toho procesoru, přeskočí taková jiskra a ten procesor na chvíli poběží. No. Kam tohle není ještě ani jako hrášek. Když bys to podle mě vzal na gramy, tak to není jako hrášek. Kam hlavně to neroztírej, tyhle, bude z toho bordel. A když jsme to roztírali u mýho. A byl z toho bordel, no. Roztírali. Ty jsi to roztíral. Když k tomu byla i ta špachtlička, kterou jsi mohl roztírat. No a byl z toho bordel. No ale tak protože vole, ty jsi do toho stoupnul. Jo, aha, jo, já proto, jsem to roztíral. Já jsem takhle nechal je. Položený, jo a Tomáš stoupnul do té teplovodivý past. No jo vole. Ty vole, to... Jako kámo? Možná předtím, než si to zašrouboval, no. Tam mohl zapojit ty kabely, protože tam takhle nezapojíme. Tak to můžeš vyšroubovat. Ty jsi mi řekl. Kámo, rady tady dvě hodiny dělá jednu práci, jednu. Kámo, ty jsi mi sám řekl, ať mám zašroubovat. Nevím, ale já jsem myslel, že prostě tam dáš ty kabely. Ale hele, dobrý je, pozitivní je, tak mi, že Rady šroubuje zdroj jako já na dva šroubky. To stačí. Nárady, můžeš poplexit. To si můžeš vystavit za sebe. To je tvoje. Kde je trash? Ty musíš těšat takhle. Nesměj se! To nebudu zapojovat. Tak to pojď držet, vole, aspoň, nebo já nevím. Tak se vyměň to, no. Proč mi svítíš, se to mě oslňuje? Já teď nic nevdělám, vidím tvoji tindrapku na tvém telefonu. Z toho královského místa tady v té díře. To, no tak to je nádherný místo. No tak to jo. Normálně si rozřežu ruce od... Kámo, co děláš? Vole, jdu to zapojit, nic. Kámo, se neslyším. Já jsem to zapomněl, když jsem se potřeboval dostat do garáže, tak jsem to zapomněl venku, ale vypadně to bude fungovat. Proč jsem se dostal do garáže, kleště má dobrá. Kámo, byl to tvoje garáž? Co? Do jedný garáže jsem se potřeboval dostat, kámo. Kámo, ale jak já budu přetahovat jakoby tvoje videa a... Budeš budu... rád do zádu, koupím ti hub. Jeho mám už doma. Já jsem ho ukradl od tebe, že jo? Proto ho tu nemám. Proto ho tu nemáš, no. Kámo, já jsem ukradl tolik věcí, o kterých ty nevíš prostě. Kámo... Jednou to zjistíš a budeš mě nenávidět. Kámo, udělám domovní prohlídku. Ne, kámo. Zapomeň mi, že znám tvýho landlorda. No, když je to tvůj starý, tak ještě by, kdybys ho neznal. Kámo, 3080. Ukaž to. Ukaž to, sexy kámo, baby. Unleash the beast. Oh. Phoenix, baby. Ty kokos, ty máš fakt lepší grafiku jak já, kámo. Nice. Dobrý, jako většinou stream budu renderovat na jednom, ale kdybych potřeboval, tak budu mít kámo, dva. Kámo, takže ty si pojedeš dual PC setup. No jasně. Kámo, tak ty seš jiný boreček. Kámo, kolik máš ty tady těch PCček, prosím tě? Ty máš jeden. Kámo, jedno. Dva, tři, čtyři. Zapoj mi tam ten kábel, ať můžu začít repovat. Kolik ty to mají teda bejt rámky? 2400?